No nazdar, tak tě tu vítám u dnešního návodu, jak si změnit vzhled ikony. Je to úplně jednoduchý takže teď ukážu jak na to. Dáme vlastnosti, tohle je u složky, jo. Takže dáme vlastnosti, přizpůsobit, změnit ikonu, no a tady si můžete vybrat. Já tady dám třeba ten foťák, to je úplně jedno. A už změnila se ta ikona. No a teďka ještě to můžeme změnit taky u zástupce. Takže dáme zase vlastnosti a dáme tady zástupce a tady dole ve prostřed je změnit ikonu. A je to úplně to stejný, takže tady se zase něco vyberem, já nevím, třeba tohle. A je to změněný. A funguje to, nic se s tím nestalo. Tak díky za shlédnutí a u dalšího videa se mějte, čau.